nevím, jak je to. Jo, jo! Jedne. Šukat? Šuky. Že nám krvavé kalouty, jo. Tohle nehára. Šukat. Jeď. Mám blbě nohu. Kde máš to píču? No nechce. Tak co bude? Asi. Už to dělala. Už? Jsi dobrá, ještě ani jednu. Už to jede. No ne, nebole. Tak tam dáme ten internet, ne? Ty jsi neudělávala čtvrtnička, nebo co? Ty jsi neudělala čtvrtnička? Kde? Na netu! Jsi neudělala čtvrtničku? Dneska jel vole typek v autobuse a říká, volal s někým a říká, no tak tam bude Kazma a tak, ne? No. Kazma pičo. No a kde bude? No to nevím. Ale vím, že tam bude. Jo, poslouchám, nebo co? Jo, přesto jaká rubeši. To je Kazma? Ne, to je Nice Brother. Kdo? Nice Brother. Ten se byl s ním v té One Man Show. Janek! Janek. Já ti Stojanka Rubeši. Že vítejte One Woman Show. Tady je můj host, nejvíc profláknutý ksich, vole, tady na Facebooku. Nemáme vole. Co moje? Tak mi dones moje, tam ty. Moment. Jo, tu tam ty. Jíme na tebe nezbyt. Koči. Ne, musíš mít, aby si dostal znat. A kdo je host? Já nebo ty? Tak. Takže, vítejte v naší... Počkej, jsem se hodně hlasu. Vole! Co chceš dělat s těma vlasama? Že jo? Beru si brýle! A co chceš dělat? Seru na to, vole. Jo, jo. Řekl jsi to. Ty vodo! Prosím se, vole, za Budeš smrdět. Zas. Nechceš pustit nějaký podtext? Jakože jsem mluvila já. Tak já teda mluvím. Takže máme tady našeho dnešního hosta, který právě spí, takže se nedostaví. A tohle, to je moje kolegyně. Protože to mi vykal. Která nevící se svými hovny, tak je tady vypouští do vzduchu. Vedladně. Ono tam něco mačka. Něco mačkám. Máte úžasnou vysílačku. Fuj! Brrr. Dej si to do nosu, vyhla si nos. Je to urvanost. No dobře, takže já se mám to. Příjemnou smyslu. Musím mluvit ukonským jazykem. Čínsky.
Dneska. Kdy? 9. Včera 9 hodin! Dneska! Na talíři! K talíři. Talíři! Na vojenské! Konec. Toto byl prosím telefon použit k rozhovoru s vesmírnými ufony. Jestli ho si někdo koupit, tak jo, Jsme skromní. Ne. jsme skromní, takže tak 1 milion. Ne, my jsme skromní a tohle není zase taková vzácná. 5 milionů, ale jako fakt jde to pod cenou, jo, takovýhle věci se prodává za miliardy, si dokážu představit. Ano, to můžu podepsat, jestli chcete. Jasně. Jo, Tady, tady už je tady Geniusin podpis. Kazimana taky, vole, jak se jmenuje? Kazimana taky podepíše. Ty jsi Kazimana. No i z bradra, jasně. Ty jsi ty brýle, vole. Takže vítejte už po třetí Po druhé. v naší Čupip Show. Jeho čupy, dej mi tvoje brýle. Proč jako? Mouchák se nedá dejchat. Čekali jste to? Čekali jste tu show? Kurva, je CSka! Mluv jako Kazma. Neumím. Musíš to umět. Já nevím, jak mluví Kazma. Serná brýle. Serná brýla. Serná brýla. Víte, co je tohle? Vibrátor. To je baterka. To je drsnek, Zim! Wow! Cikuj tohle! Ty vole! Američany notali jsme se do těla nějakých lidí. Co ti budeme dělat? Můj